Děkuji moc za slovo. Moje jméno je Ondřej Lánský a tady mám toho svého jména napsáno, že bych měl mluvit o Kvameturem. Já jsem si to své vystoupení připravil asi trošku jiným způsobem než mý kolegové, kteří mluvili velmi hluboce z hlediska těch historických faktů a i vztahovali to samozřejmě k nějaké interpretaci, ale já jsem chtěl ještě více, nebo chci ještě více se vlastně položit pár otázek sobě vám, tady prostě, abychom mohli spolu diskutovat, do jaké míry jsou ty zkušenosti nebo to, co se dělo v těch Spojených státech v té době, o které jsme dneska hovořili, přeložitelné, přenositelné a k čemu můžou být jaksi v naší současné situaci. A ta postava Stokelyho Carmichaela alias Kvameturého se k tomu hodí nejvíce a můžu vlastně navázat na to, co tady říkal můj předřečník, protože Stokely Carmichael je podle mého soudu, v žádném případě nejsem nějakým komplexním odborníkem na celé to obrovské hnutí, možná jedna poznámka osobního rázu, jak jsem se k tomu tématu vůbec dostal, to je tak, že zrovna v tomhle tématu se spojuje můj v podstatě odborný život s aktivistickým, protože já se snažím ve své odborné práci zabývat postkoloniálním myšlením, snažím se nějakým způsobem uvažovat o současné společnosti v kontextu takového relativně nového diskurzu, který vznikl ve společenských vědách. A zároveň tedy jsem účastný třetím rokem mluvčím iniciativy pro ALT, která se snažila v těch posledních letech bojovat proti té vládě, která tady byla před dvěma vládama, které jsou tady, to znamená proti té vládě Petra Nečase. A nějakým způsobem jsme se vlastně snažili tematizovat spolu s dalšími organizacemi odpor vůči neoliberalismu nebo té neoliberální politice, kterou ta Nečasová vláda prosazovala. A v této souvislosti, možná to není úplně zřejmé hned, jsem se samozřejmě loni na loňském roce dostal v rovně osobní zkušenosti k těm takzvaným blokacím, k tomu blokování. Mnozí z vás, kteří tady jste tam byli se mnou, na několika těch akcí, kdy jsme jezdili společně nějakým způsobem podporovat protesty proti romským aktivitám různých organizací pravicového nebo prostě toho extremistického typu po České republice. A samozřejmě ta paralela s hnutím, které často si zosobňujeme postavou Martina Luthera Kinga na jedné straně a postavou Malcolma X na druhé, se prostě nabízí. Stokely Carmichael je jedním z těch, vůbec není jediný, ale dle mého soudu je jedním z těch, kteří se pokusili nějakým způsobem zpracovat i vlastní, řekněme, knihu nebo text, který má ambici stát se jakousi politickou nebo sociální filozofii, spíš politickou filozofii, to znamená, a tu knihu mám tady, ta knižka se jmenuje úplně jednoduše Black Power, politika a osvobození. A snaží se tam vlastně formulovat, myslím, že to knihu vydali v roce 67, společně s Charlesem Hamiltonem, snaží se tam formulovat nějaké základní uchopení té situace, která v těch Spojených státech panovala, a také nějaké základní vymezení toho, jakým způsobem podle nich by měl ta menšina černošská vlastně bojovat proti té nespravedlnosti. Z tohle důvodu já nebudu tolik říkat o těch historických faktech, je prostě pravdou, že Stokely Carmichael byl součástí toho hnutí Black Power. Je to i tak, jak říkal Matěj přede mnou, že Black Power nebylo úplně zastáncem násilného boje v nějakém ostrém příkladu třeba nějaké gerilové války v městské gerile a podobně. To bylo spíš Black Liberation Army, ale Black Power nejslavnější, podle mě nejslavnější moment nastal v květnu 1967, kdy už nějakou dobu předtím jeden z poradců Black Power vlastně poradil, že je možné na základě platného právního řádu nosit zbraně, které jsou nabité na veřejnosti, za určitých podmínek myslím, že nesměly být namířeny na nikoho a musely být viditelné. No ten zákon vlastně poskytoval těm černým možnost zbraně ukazovat tím, dle mého to zcela jasně symbolicky, jak si demonstrovat sílu a nesouhlas s tím, co se v té době, hlavně v těch getech toho severu, nebo na jihu samozřejmě děli. To znamená, že velmi často oni chodili s těmi zbraněmi a vlastně se snažili zabraňovat, dejme tomu čemu bychom mohli pojmenovat jako policejní násilí, no, tím vlastně symbolickým zobrazením těch zbraní. A v tom květnu 67 se stalo to, že v té Kalifornii se rozhodli místní politická
síla tento zákon zrušit nebo nějak omezit a myslím 29 nebo 30 lidí přišlo k místu, kde se o tom zákonu rozhodovalo a tam s těma zdvěženýma puškama, tak aby byly vidět, nebo zbraněma, byly vyfoceni a ty fotografie vlastně oblétly Spojené státy americké a na základě toho vznikla i velká popularita celého toho hnutí Black Power. Vůbec nechci tedy, nebo domnívám se, že si ta nejsilnější zbraně vlastně byla vlastně symbolická. Stokely Carmichael z určitých důvodů byl takovým vůdcem toho SNCC, to znamená toho dejme tomu komitétu pro nenásilí, studentské nenásilí a měl další role. Se tedy pokusil potom později sformulovat nebo nějak dát dohromady nějaké základní teze něčeho, co bychom mohli pojmenovat politickou filozofii. Samozřejmě při jaksi důsledném čtení, ta kniha má spoustu problémů, co tam je určité vnitřní rozpory. Nicméně já bych rád dneska vyzvihl to, co mi přijde jaksi nejsilnější pro naši situaci a vůbec co zároveň velmi hezky ilustruje tu použitelnost postkoloniální analýzy kapitalismu obecně pro i naší situaci. První věc, kterou ještě chtěl zdůraznit u Stokely Carmichaela, je to, že ta jeho teda politická filozofie, pokud budeme tak k jeho dílu přistupovat, vlastně vyrůstá velmi výrazně z konkrétního sociálního boje. Vyrůstá z toho, že sám Stokely Carmichael byl součástí vlastně hnutí, byl součástí nějakého politického uvědomění, ať už dopadlo tak nebo jinak. To znamená, ta politická filozofie je velmi výrazně vázaná na účast v konkrétních sociálních bojích. Samozřejmě tím základním prvkem, který můžeme identifikovat v tom jeho přístupu, je výrazný antirasismus, který u něj má tu podobu, až bych řekl, jaksi fanonovsky orientovaného, myslím podle France Fanona, analýzy nebo orientované analýzy kapitalismu. A velmi často k vyjadřování těch antirasistických tezí využívá marxistický, celá otevřený marxistický jazyk. Stokely Carmichael je v podstatě autorem něčeho, co je možné pojmenovat jako černý socialismus, to znamená, on vychází z úplně zásadní teze, že není možné požadovat jaksi začlení černých do toho řádu, do těch sociálních vztahů, protože by to nepřineslo reálné řešení těch problémů, protože vlastně by to vedlo k tomu, že by byly pouze černoši integrováni do vlastně existujících nespravedlivých struktur a místo toho právě požaduje něco více, to zná jinými slovy spojuje ten svůj boj proti rasismu zároveň rovnou s bojem proti kapitalismu. Ta analýza, když se pohlíží na nějaké základní identifikátory toho, na čem je postaven ten řád kapitalistický, samozřejmě vychází z politické, z ekonomické a vůbec ze sociální analýzy, byť třeba ne úplně, bychom řekli, z vědeckého hlediska komplexní, jak si sociální situace těch černochů, hlavně v těch getech, v těch černošských čtvrtích, tedy řečeno jednoduše na severu. V čem vidí ten základní problém? Proč je možné vlastně spojit antirasismus se socialismem, s bojem za spravedlivější společnost, s bojem, který je proti kapitalismu? No, tady vlastně postupuje přesně v té linii celé té kritiky postkolonialního myšlení, kterou nám postkolonialismus nabízí, která se snaží už od France Fanona, ale svým způsobem přes Edwarda Saida a další, vlastně ukázat, jakým způsobem kapitalismus má v sobě integrované prvky, které jsou velmi výrazně rasistické v tom smyslu, že v něm fungují určité sociální praktiky, a teď neponechme stranou, které a přesně jak se projevují, které se podílejí na formování lidské subjektivity. To znamená, existují způsoby, ustálené způsoby sociálního jednání, které vlastně vytváří rozdělenou společnost podle určitých vektorů nebo křivočar. Ty vektory ne vždycky jsou pouze, nebo tou kategorii, která už je ten vektor, nejsou samozřejmě pouze, nebo ne vždycky rasové, ne vždycky jsou spojeny s tím, že by byl jasně identifikovatelné na úrovni
barvy pleti. Franz Fanon mluví o této základní linii, takže je to zprostředkováno barvou kůže, základní linie, která rozděluje ten svět, ale samozřejmě ta linie má průchod, nebo může mít průchod i v jiné podobě, třeba myslím si, že v současné době získává trošku jinou charakteristiku, a to je chudí a bohatí. To znamená, ty linie, které rozdělují tu společnost podle toho, jestli ten systém je postaven na jejich vykořisťování nebo naopak pro jejich dobro, může mít různé průchody. Ale v tom jaksi rasistickém státě, nebo v nějakém státě, který je výrazně formován rasisticky, nejenom na úrovni mezilidského jednání, ale i institucionálně, se samozřejmě nejostřeji ten kapitalismus projevuje do kapitalistické vykořisťování právě na tom, jak je vykořisťována ta méněcená rasa, respektive ta rasa, která je konstruována jako méněcená. Tady mimochodem bych viděl i velký, jaksi velmi silný podmět, který je možná první pohled usmírný v té filozofii dějin Nation of Islam, která samozřejmě se snažila hlásat tu nadřazenost černoství. Ale ona zároveň velmi, možná jednoduše, ale vlastně ukazovala to, jak výraznou oporu kapitalismu je vůbec epistemologie, vůbec hranice, které bílá společnost, bílá filozofie, bílá věda vymezuje, jak je možné poznávat a také samozřejmě, jak je možné, nebo jakým způsobem je konstruováno barva pleti, rasa. To znamená, to je první bod, že Sorge Carmichael zcela jednoduše zkráceně říká, že pokud bychom měli mluvit o rasismu, tak musíme hovořit samozřejmě i o kapitalismu a právě proto odmítá tu politiku integrace nebo integrování černých do té společnosti. Pak samozřejmě do diskuze můžeme nechat nějaké detailnější rozbory toho, jak je ta společnost sformovaná tím rasismem, které popsal velmi dobře třeba ten Franz Fanon a mnozí další. Druhá věc, kterou bych rád vyzdvihnul u Stokoleho Carmichaela, je ta, že on hlavně v druhé polovině své tvorby nebo v druhé polovině svého života se hodně přiklání k určité variantě panafrikanismu, která ale vychází z teze, že vlastně ta situace černých je velmi podobná situaci těch, dejme tomu, rurálních obyvatel zemí třetího světa. To znamená vlastně vidí v černoších, ve Spojených státech amerických obraz celých těch obrovských skupin obyvatelstva v zemích třetího světa, takže vidí určitý soulad mezi řešením nebo politickým aktivismem, který se rozvíjí ve Spojených státech amerických a vůbec snahou o dekolonizaci těch zemí třetího světa. Takže i v jeho vlastní politicko-filozofické práci je vidět, se projevuje tato snaha vlastně spojovat tyto dva prvky, které možná nejsou úplně evidentní, že spolu souvisí. Tak protože už se blížím ke konci, tak já bych rád tímto uzavřel. Možná jenom pár slov, teda krásným, protože jsem slyšel, že to stáhnu té současné situaci, tak se to teď pokusím. Já jsem si domnívám, že situace narůstajících takzvaných antiromských protestů je vlastně v mnohem podobná té situaci, která se dělá ve Spojených státech, a že hlavně reakce části, dejme tomu, aktivistických skupin a samozřejmě reakce samotných Romů stojí před podobnými otázkami, jako stálo to hnutí v té době těch 60. let, byť teď samozřejmě si uvědomuji, že to trochu zjednodušu. V čem je ta situace podobná? Já si prostě domnívám, že za tím nárůstem těch rasistických projektů, kterých jsme ve společnosti dneska svědky, nebo jsme byli svědky v loňském roce, do značné míry stojí i radikální zhoršování se sociální situace obyvatelstva jako celku. To znamená vlastně akcelerované důsledky toho, čemu říkáme kapitalistický způsob výroby. To znamená, protože máme za sebou asi 8 let neoliberálních vlád, které velmi výrazně omezovaly sociální stát, velmi výrazně oslabovaly pozici pracujících na trhu práce a tak dál, všichni ho víme, tak je logické, že ve společnosti, která je nějakým způsobem rasisticky formována, ta situace nejhůř dopadá na nejdříve samozřejmě na ty Romy samotné,
ale potom také na určité vrstvě obyvatelstva, kterých se rekrutují potom ti takzvaní rasisté, teď nějakou stranu ty detaily. To znamená, já se domnívám, že i to hnutí, pokud něco takového by mělo vzniknout, třeba kolem dejme tomu aktivit, které se nějakým způsobem podílely na těch blokacích, si bude muset vlastně vyjasnit tuto sociální politickou rovinu. To znamená, bude si muset samo a Romové sami si budou muset vyjasnit, jestli skutečně ten problém rasismu v České republice je pouze problém kulturní, anebo jestli a potom jak a jaké důsledky to hlavně má pro vlastní uchopení té vlastní situace, jestli prostě není ovlivnění právě celospolečenským stavem, to znamená, není tomu úplně krásně řečeno kapitalismem. Není skutečně náhoda, jak říkal můj předřečník, že v určité fázi se k nějaké variantě socialismu začaly vyslovovat ty velké postavy, o kterých byla řeč přede mnou, a v případě Klamy Tuhého dokonce k té specifické formulaci, dejme tomu černého socialismu. Jinými slovy, je otázkou, zda je možné vyřešit rasistický problém bez toho, abychom se na problém rasismu, bez toho, abychom se také nezamysleli skutečně hluboce nad příčinami toho, čemu říká Keller zkrácně růst nikoliv nerovnosti, ale nesouměřitelnosti. Současná sociální situace je podmíněna tím, že jsou vytvářeny určité, můžeme říci, velké sociální bloky, sociálních skupin, které jejich sociální situace je natolik odlišná, že je vlastně velmi nesouměřitelná a nesrovnatelná. Takže tolik, ale můžeme se o tom dávat.